Nacházíme se v bývalém lomu Azurové jezero. Tento lom se nachází v katastrálním území obce Mořina ve Středočeském kraji. Zde můžete vidět, že v bývalém lomu jsou odpadky. Zde. A zde. Nyní působí spíše jako skládka. Nosáky pneumatiky. Tam je kov nějakej. Starý okna, ty byly vidět v tom předtím, že jo. Naším hlavním cílem je zlepšení možnosti rekreace v okrese Beroun a zvýšení zájmu pro obec. Naším specifickým cílem je rozšíření ploch o rozloze 6400 metrů čtverečních k následnému vytvoření rekreační plochy. V těchto místech se bude nacházet příjezdová komunikace pro následné parkování vozidel a další komunikace směrem k vodní ploše, která bude v této prohlubni. Vodní plocha činí 1000 metrů čtverečních zhruba, kolem které bude 50 metrů pěší komunikace. Dále se k vodní ploše naveze zhruba 20 tun písku k následnému vytvoření pláže. Kolem vodní plochy, která se bude nacházet v této rokně, jak již bylo řečeno, se vysází 20 olší z důvodu přístupu slunečních paprsků do tohoto lomu. Demobiliáře přibude 12 laviček a 5 odpadkových košů, které budou rovnoměrně rozmístěny v této oblasti, ale nejvíce budou soustředovat u vodní plochy a pláže. Nyní se nacházíme v lomu Velká Amerika. Jak je vidět, tento lom je udržovaný a je možné se zde rekreovat. A naším cílem je vlastně zrevitalizovat lom Azurové jezero do podoby podobné, jak je vidět zde nad námi. Můžeme vidět, je zde i lávka, příjezdová komunikace. A je to místo vhodné pro rekreaci.